Já bych byla moc ráda, kdyby si ji diváci oblíbili, ale rozhodně to není jednoduchý charakter a je v některých situacích záludná, takže nebude to s tou sympatičností tak snadné. Do seriálu Zlatá labuť vstupuje nová postava, kterou stvární Šárka Krausová. Koho si herečka zahraje? Hraju Tony Adamovou, což je nová ředitelka labutě. Takže myslím, že celkem zásadní postava. Tony je Češka, ale dlouhá léta žila ve Francii, takže by měla mít takové francouzské kouzlo v sobě. A je to postava, která je lehce tajemná a myslím si, že by diváka měla lehce tahat za nos, jestli je pozitivní nebo negativní. A doufám, že se nám to podaří. A jak si herečka užívá vstup do seriálu Zlatá labuť? Já jsem se vždycky přála točit dobovku, takže je to takový můj splněný sen. A je to opravdu krásná zkušenost, protože vás oblíknou, opravdu máte jako masku, což je pro herce vlastně strašně důležitý a hned vám to hodí nějaký pocit a vlastně i trochu tu postavu. A ty dekorace jsou tak nádherný, že si fakt připadáte, že jste jako v jiný realitě. Jo? A o to je to snaží to pak hrát, protože opravdu jako se celá vy i celý prostor kolem vás promění. Tak je to velký zážitek. A akce! Jste tu sám. Herečka také tak trochu naznačila, komu vstoupí v seriálu do života. A bude to hned třem zásadním postavám. S kým nejvíc natáčí? S Kristinkou Ryškou, s Adamem Vaculou, ale i se Simonou Levandovskou. A to jsou takový mý teďka hlavní herecký partneři. A bude mít v seriálu lásku? Ona je poznamenaná tou Francií, to znamená, že v těchto těch vztahových otázkách je celkem otevřená. A to jsem, myslím, napověděla až.